poslední hry dnešního hracího dne. Samozřejmě je to super week, takže vy zítra koukáte zas a znovu. My jsme tady opět s Tomáškem připravení na první hru i na E, protože první hra jim bohužel padla, takže my jsme ji nemohli vidět. A na hru CGA, kteří nastoupí proti ním. A dneska zvolili hodně skalující kompozici, tu 1-3-1 s Fiorou a Kasadinem. Ta jim úplně nevyšla. A Žabák hrál se Johnny, takže uvidíme, jestli se třeba trochu vrátí do toho komfortu, jestli tam bude pro něho Kazix, Cho'Gath nebo nějaký ten jeho pick a celý tým třeba pojede na něčem trošku míň skalujícím. Je tam ban na Zaju, hlavně proti Tykusovi, takže konečně tohle Marksmana uvidíme na něčem jiným než na Zaj, takže nás může milé překvapit. Přichází Echo hned pro Jackieska na první rotaci. Je tady hodně banů směřovaných jakoby konkrétně na ty hráče, ne, protože Irelka to je něco, co nám Jackiesek už několikrát ukázal, to stejný Wukong dal, zároveň to jiná je flexí do top lane, Zaja. Jasný bane ze strany CJ, Echo rovnou na first pick a dneska máme takový překvapí first picky, ať už byl to Draven předtím třeba, teďka je to Echo, na který jo NAE mají fakt velkou prioritu a Cho'Gath a Kai'Sa. Já jsem docela překvapený tím. Cho'Gath je pro Žabáka, to je takový velký few trick champion Cho'Gath jungle, jedna z jeho specialit, takže já jsem strašně zvědavý, strašně nadšený. Ještě otázka, jestli půjde Echo pro Jackieska nebo pro Da, řekl bych, že asi na 80% pro Jackieska, ale přichází tady další flex pick a tím je Lucian. A Lucian se dá flexovat, to asi jo, všichni víme, jak na top, na mid, tak na bot lane. I když na botu teď úplně nezažívá nejlepší chvíle, nemá úplně nejlepší range, je docela dost náchylný na crowd control. Lucian Braum. Lucian Braum, tak to bude na bot lane. Jo, Braum je dobrý takeaway. Prostě pick, který by CJ chtěli vzít a třeba párovat to s Kai'Sou, protože Kai'Sa skaluje velmi dobře a potřebuje nějaký ten protect, potřebuje něco, co jí za analýku na Nautilus tam pořád je, takže to mělo být úplně v pohodě, ale Lucian s Braum velmi dobrá synergie a já jsem dost překvapený tím Kai'Sa pickem, kromě nějaké Void synergie s Cho'Gathem, tam jakoby nevidím moc důvod brát Kai'Sou takhle brzo v draftu, těžko říct, Kai'Sa a Pyke, wow, jako jo, to je hodně takový. Kdy Pyke trefí Hook, tak Kai'Sa může se svým Killer Instinctem následovat, takže může to fungovat, ale pořád je to hodně riskantní botlinka, kterou si pick vysvětí. Pyke dostal v tomhle peči nerfy na solo linku, takže se neflexí na větší procento. My jsme ho možná už jednou mohli vidět na mid lane po tom nerfu, jestli se nepletu. Já nevím, jestli to bylo moje solo queue nebo nejspolečný cast. Bylo... Tady to bylo podle mě, že jo, i po tom nerfu jsme ho viděli prostě na mid lane. Ale i ne, počítají s tím, že je to Pyke na botu. A za CJ hraje Munet, že jo, tvůj bývalý kolega, to je Pyke One Trick. Munet, to je pravda. Jo, takže to bude Pyke pro Muneta, já se strašně těším na ty komforty, co tady padají pro CJ. Jo, je to komfort, co volí CJ, Cho'Gath pro Žabáka, Pyke pro Muneta a předpokládám, že i Kai'Sa něco, co je komfortem pro CJ a nejspíš i ten Marksman, který ho oni chtěli spárovat s Pykem, protože může to fungovat dobře, samozřejmě Kai'Sa trošku potřebuje scalovat, ale pořád je to jeden z těch mála Marksmanů, který můžou fungovat jako assassin, takže s tím Pykem můžu se představit, že to může být efektivní. Můžeš hodně divovat backline, když se tam jeden z nich dostane, tak už jsou tam oba víceméně, takže jo, je tady docela v pohodě setup, si myslím pro CGA. A je to asi něco, co jim bude mnohem víc fungovat, než ta zdlouhavá hra, než ten brutální scaling, který je. Prostě ta 1-3-1 je fakt těžká na zahrání a je hodně těžká i pro ty top tier týmy. Moc jim to nesedlo. Prostě na těch EU Masters, tak i ty dobrý týmy, tak ta 1-3-1 jim tolik nesedí. Myslím, že o tom mluvil právě Aleš v jednom svých rozborů nebo nějakém rozhovoru, že je lepší, hrát tu 1-4, že je to prostě jednodušší kvůli tomu, jak se momentálně setupují wavky a podobně. Přichází Yasuo na midlane s Cho'Gathem, OK, pro Dauneda. Ten už s ním jednu pentu má, určitě bych chtěl druhou. Ne, Dauned to tady bude sbírat jedno za druhým. Renekton tady přichází na blind pick dokonce pro NAE. Tady Viserion, přišli tam dost mířený bany směrem na něj, protože jeho gangplank je Osion, to je něco, na čem se to pařina prezentoval fakt výborně. Takže teďka to bude pro něj trošku změna a ukáže nám svýho Renektona, jsem hodně zvědavý, co Viserion vykouzlí s Renektonem, protože je to hodně dobrý pick pro ně teďka, že by přišel Vladimír a nakonec Echo by byl poslaný do jungle. Dobře, to asi docela dává smysl. Za to může být René na mid, Vladimír to je top, fakt, René, to je velmi dobrý matchup do Yasua. Takže já Vladimír úplně do Yasua nechci hrát, takže to je dost možná to, co budou se volit CG i ne.
Hytrox, který do Renektona nemá moc dobrý matchup a naopak do Vladimíra by měl na tom mít dobře, takže máme docela jasno. CJ by ideálně Yasuo, chtěli by ho poslat do Vlada a Aatroxe asi radši do Renektona. Řekl bych, že ten matchup Yasuo-Renekton, tomu se chce CJ docela vyhnout, protože tam se to pro Yasuo může docela zvrtnout a to je matchup, kde jako to se fakt moc nedá pokazit. Renekton zapne účko, dá ti tam ten dvouvteřinový stun, vlastně zřeže tě a jako Yasuo si moc nezahraješ. Já jsem tam viděl bany na Azera, Thrashe a Ezreala. Myslíš si, že jste třeba i ne udělali takovej ten svůj homework, přípravu? To je ten správný překlad. Přece jenom do my homework je vlastně termín z angličtiny, že si uděláš právě přípravu na nějaký tým. Že prošel ten Cho'Gath snad poprvé. A jestli třeba nemysleli, že to bude Cho'Gath na top lane, myslíš, že věděli? Že je to třeba Žabákův kompo? Já doufám, že tušili, ale asi není to 100%, protože v lize to u nás Žabák ještě nevytáhl. Je to samozřejmě druhé lize, je to nový hráč. Předtím, jak říkám, když to byla ta druhá z Esuba Academy, nebo když to byly ještě takový ty zárodky Esuba Academy, tak to právě Žabák hrál společně s Ovčákem a ještě teď už ty další hráče jsem zapomněl, ale právě ten Cho'Gath bylo něco, co on hrál velmi často, takže je otázka, jak to bude fungovat, protože těžko říct, jakoby jo, Cho'Gath určitě v jungle fungovat může, určitě v rukou Žabáka, ale teďka je otázka naflešování od Muneta. No, tady bude mít Viserion, nebude mít co dělat, nakonec ještě jeden knockup. Tady to na sobě mohli ještě hráči dotáhnout, Downet tam flashuje taky. Přichází Exhaust a Viserion musel začít s půlem, to ale stačit nebude. Downet zabíjí Viseriona, i když na to teda použili dva flashe, jeden Exhaust, tak Viserion padá. On ještě k tomu musí začínat s Wčkem na lince, což je dost nepříjemný samo o sobě pro něj. A First Blood pro sebe bere Yasuo, dobrá práce od CGA. A tam teda Žabák našel výborný knockup. A tahle hra nám začíná úplně parádně. Renekton je teda nakonec poslaný do Yasua. Ale Downet teď má o jeden kill navíc, takže bude možná trošku víc skvědu. No a Aatrox, dobrý matchup do Vlada. Teď ještě k tomu bude mít flash navíc. Ví, že Viseron začíná s půlem, takže i ta do té dvojky, trojky by měl být úplně v pohodě. Žabák začíná na Raptorech, to je něco, co bych docela čekal, protože skrz ten Hunter Talisman se bude healovat opravdu hodně, když použije to Q-čko na ten camp, plošný damage. A zároveň Cho'Gath dostal dost i důležitý buffy, je to už pár patchů zpátky, oni mu snížili cooldown na Q-čku, takže to určitě Žabákovi při tom clearu pomůže. Jeho wall baron je Predator, to si myslím, že je taky super. Ten je dost buffnutý tady na tom hodně, hodně hráčů v tom peči, řekl bych, že podceňuje tu hru. No a pak jako třeba Gragas, který já bych rád vydal častěji, protože ty fakt můžou využívat ten Predator na maximum, tak se nehraje až tak moc často, takže si myslím, že Predator je super runa pro Cho'Gatha v jungli, protože mu to trošku bere ty slabiny. Cho'Gatha slabina je, že normálně, kdyby nebyl žádný runy ve hře, tak Cho'Gath se k tobě rozeběhne a ty jakoby jenom utečeš. Jo? Ale Predator Cho'Gath, ten na tebe naběhne, dá ti silence, pomalí tě Ečkem, dá ti knock-up a to už jakoby zní docela nebezpečně. No já možná tuším, že by se Žabák mohl dokonce koupit protobelt nebo GLPčko. Já myslím si, že protobelt je o něco lepší. Přece jenom ten slow je jako cool, ale protobelt ti tě dostane mnohem blíž. Tady vidíme Emperora, jak tlačí na Viseriona. Je tady dobrý i Žabák. Tady je Žabák, Viserion nemá flash. Tady jestli ale Jackisek v 1v1 zapíná Ignite, Downet se musí stáhnout. Konec, Žabák je napingovaný. Jackisek má pořád rejde svůj flash, takže kdykoliv může teď naflashovat na Downet a ten se nemůže vytáhnout poza své věže. Žabák invade na Blubuff, ale na druhé straně je to DAO, který veme nepřátelský Blubuff, takže nakonec to bude jenom výměna, trade těchto dvou buffů a DAO určitě teďka bude chtít hodně hrát kolem své midlane, protože Downet při tom invadu dobře, sice získal kill, ale pořád ještě nebude mít nějakou tu 2,5 minuty, nebude mít svůj flash a to se určitě dá s tou dvojicí Renekton jako velmi dobře potrestat. No, tady výborný čtení hry od CGA, já ani nevím, jestli DAO přišel přes nějakou wardu, tam žádná není, tohle co CGA tušili, kdyby se DAO mohl nacházet, přišly tam pingy, instant tam botlinka přerotovala, takže i zachránili takhle Žabákovi jeho farmu. A dobrý čtení hry tady ale přichází od Cybergaming Academy. Jo, Žabák právě naopak ví, kde se nachází DAO, takže může counter junglet, může mu pobrat jeho kempy. A i když teda Jackisek trošku zatlačil na Downeda, ten je teď v bázi a konečně tam přichází ten Cloud Armor. Já jsem se trochu divil tomu Longswordu, že právě pro ten Cloud nešel na ten první buy.
Jo, jde vidět, že Downend respektuje ten matchup a že si je moc dobře vědom toho, že nějaký ten hardware bude potřebovat, aby Jackísek ho nevypínal za nějak toho, takže dobrá itemizace, předpokládám, že Ninja Táby tam přijdou velmi brzo pro Downenda, protože to je velmi efektivní item proti Renektonovi a bez trošku ten damage z velké části zredukují jak ten armor, tak i ta unique pasivka, který mají Ninja Táby, což snižuje procentuálně damage z basic ataků, to se určitě Downendovi bude hodit a zatím se na midlane v pohodě drží. Tady Vissarion docela dobrým tradu, prokne svůj face rush, má level napřed, tohle jsem Predatorovi moc nepovedl. No já trošku nevím, kde Vissarion nabral ten level napřed, tam je velká vlna, takže dost možná zní. Ale jo, tady tohle, co se Vissarionovi právě naopak povedlo a Emperor se to úplně nepohlídal. Kísek se tady natlačí vlnu, jeden short trade proti Yasuovi, ten úplně v klidu vyhraje. Tady žabák s Predatorem. Žabák se rozbíhá. Žebák jede na Jackieska, jeden silence, knock up, výborně. Tady ale chybí trošku ten closer, ty dvě ultimátky, které tyhle si čempioni mají až od levelu 6. Velká škoda. Ale spálený flash Jackieska, tohle je velký cooldown, když teda za exhaust, ale i tak, není tam flash, tohle žabák může potrestat. A on tu šestku bude mít to stejný downet mnohem dřív, než Jackiesek bude mít právě svůj flash. A ten Predator, když se podíváš, už je v polovině zpátky, on tam může naběhnout za chvilku znovu. Ta runa je neskutečně silná, to je jaký byl žabák a my ten Predator jsme to takrát nemohli vidět, takže já jsem úplně neviděl tu sílu té runy po těch buffech, ale on už tu runu prostě za 15 zase vteřin má, on tyhle gangy může opakovat skoro neustále, jestli Predator měl předtím nějakou slabinu, tak to byl dlouhý cooldown, že když se ti ten gang třeba nepodaří, tak chvilku musí čekat, ale žabák už je na botu, třeba za 7-8 vteřin bude mít svůj Predator a klidně to bude rozbíhat, ale Dao je připravený. On čeká, teď tady mu Ned vyjíždí, nachází se tu na Pettise. Pettis je přirozený, ale má Unbreakable, blokuje spoustu poškození, Muzen musí flashovat a Brom padá jako první, trade jedno za jedno, ale tady Tykus docela v problémech, žabák se do něho pouští nádherně, tady ještě trefuje svůj knockup a dva killy tady padají pro CGA a jiná je botlinka, ztratila takřka všechno, Pettis ani nestihl použít svůj flash a to, co je tady ještě důležitější je, že ten jediný kill sebral Pettis a na druhé straně to Kai'Sa, takže tohle je pro CGA velmi dobrý. No ani ten Lucian z toho nic nezískal. Opravdu velmi dobře zahraný gang ze strany CGA, žabák, tam kde měl být. Dao byl sice připravený na counter gang, ale Munet vytáhl pomocí svého kvéčka Boneskuru výborně. Pettise, ten kill tam padl. A ten Predator zpátky skoro. No to bude hodně příjemný čoukrát a hlavně potom, co získá level 6 za chvilku žabák, tak ty gangy budou o tak víc hrozivější, protože toho damage, co bude mít s tím feastem, toho bude fakt hodně, žabák už je kolem midlane, Jackiesek se musí dát bacha, je tady Emperor. No tady jsou čtyři hráči na Jackieska, Jackiesek se vůbec nebaví, nakonec tam ještě skočí Emperor. To nechceš. Tloukne, zatloučil do země, ani ten žabák, ten Predator použít nemusel. A jo, Jackiesek se tak jako vytáhl na to 1v1, pak jsou tam čtyři hráči. Tady ještě jednou uvidíme play na botlane. No a Munet vytáhl Pettise, ten dostává začátkovně poškození, pak Munet tak zvládá vyflashovat, sice umírá. Pak Tykus ještě bohužel musel flashnout do téhle pozice, úplně si nejsem jistý, jestli ten Ignite by zabil Muneta. No, on zabil Ignite, protože to získal Pettis, že jo? On tam flashnul a ten kill nezískal, to je nejvíc unlucky věc, co se tím může stát. Takže na základě toho pak už Tykus nebyl vůbec dobré pozice, velmi dobrý trade na top lane, Emperor. Nazdar. OK, a já nevím, jestli Vissarion ani nestihl použít svůj pull a Emperor ho na ten poslední hit zatloukl do země prostě jako kladivem jeden hřebík, bum. No a Vissarion padá, solo kill pro Emperora, pro zkušeného top lanera od nás právě z hlavní ligy minulého splitu. Ještě uvidíme trady, nebo tu je tam šestka pro Steelshota. Jo, Kai'Sa se teď bude v klidu scalovat, tam kapka. Oni tady v tomhle matchupu můžou klidně i ztrácet trošku, protože Kai'Sa si ráda scaluje, Kai'Sa má ráda svoje itemy. No, s tím je tom velmi dobře. A vzhledem k tomu, že jiné si napikovali v podstatě jak midlane, tak i botlane, která se musí nějak dostat napřed, Renekton do Yasuo a to je jeden z nejlepších counterpicků, ale aktuálně na tom downet úplně v pohodě. Jackiesek dostal hodně potrestáno od Jabaka, který dává výborný gangy mimochodem na midlane s tím Predatorem. Využívá tu lanu na maximum. A botlinka, Tykus s Pettisem, pikli si Lucian Brauma do té Kai'Sy. Ještě nevěděli, co bude přátelský support, ale určitě, když si pikneš Lucian Brauma, tak tím říkáš, hele, já chci hrát linku, já chci hrát agresivně, ale zatím
Steelshot úplně v pohodě, Matýrku tu se stakuje, prohrává o pár CS, ale s tím budou spokojení na maximum. Downet, dobrý trade proti Jackieskovi. A když už Yasuo začíná vyhrávat jedničku proti Renektonovi, tak to nevěstí nic dobrýho pro Inae. No, hlavně když se podíváš na ten objective control, který Cho'Gath má hlavně pomocí svého feastu, on se dokáže securovat heraldy, draky, úplně všechno, ještě z toho dokáže potom mít bonusové životy. Stealnout něco Cho'Gathovi je taky docela zázrak a jsou tam ninja táby pro Yasua. Vampiric Scepter, když on má sustain, on má i rezistence do Renektona, ten prostě toho fakt moc nemůže udělat. Teď ale Dao začíná Mountain Drakea. Jedna věc je, že Viserion má spálený flash na top lane, toho jsem si všiml až teď. A teď tady ještě není feast, je ve tři čtvrtě, takže tady CGA, oni to nepouští. Oni tady jdou do fightu, drak je na 500 životech, ten padá pro tým Inae, tady už je fight. Jackiesek padne jako první, downet si pro sebe sebere kill. Na zbytek týmu se tady musí rozprchnout pryč. Jeden drak vůbec ničemu nevadí a je to další kill pro Downeda. Já bych klidně toho jednoho draka ztratil, hlavně aby ten Yasuo získal další kill na Jackieskovi. A teď už prostě ani Jackiesek toho Downeda úplně nevytradí, protože Downed hraje výborně. Samozřejmě, když by naběhnul do Renektona, tak ho Renekton zabije. Ale jaká je šance, co to stane? Ale stejně ho přitáhl. No, to je další solo kill pro Emperora. Jednoduchý. Úplně jako v tutoriálu, on mu prvně forcne flash a pak ho úplně v půl zabije. Tady tohle se rozpadá jako domeček z karet, prosím, že Oli, no Downed. Tady je žabák. Nakonec aby to nebylo chycený Downed, ten musí flashovat, ale Dao dává follow-up, shutdown. Pro sebe se bere Jackiesek. Menší pozitivum tady pro tým Inae, ale to je stejně 5000 goldů behind v 11. minutě. First break goldy z midlane, věže jsou dole, Emperor 3-0-1, má tam Executioner, sebere třetí plát pro sebe, tam spálí milion farmy Viserionovi a ten bude mít strašně moc problémů vrátit se do zápasu. No, taková drobnostka, co si pro sebe získali Inae, ale oni vůbec nechtěli být ani v té pozici. Jim začíná, protože jo, chtěli vyhrát tu midlane, chtěli vyhrát 2-2 na botu, ale ani jedno se nedaří a jeden z velkých faktorů, kdo vlastně zajišťuje nebo pomáhá svým linkám, tak je žabák. Na svým Cho'Gathovi a nás zajímalo, jak se na tom peku bude prezentovat ten Emperor docela vytažený, Dao by ho chtěl odchytit, ale Emperor by měl být v pohodě, má pořád tady důčko, no klidně může dát jedna vedna. Aby Emperor spíš neodchytil tuhle z tu dvojici. Tady už jde i Jackiesek, Emperor má svoji ultimátku. A já bych se nebál říct, že fakt zabije k pohodě oba, protože jo, Vladimír určitě je strašně nemá, slabý. Neměl by problém. No. Že bak má Redeprátor, ale je tam kontrolka, takže to o tomhle nejví. No, ale musí se stejně stáhnout, je to i Downet, aby se tady náhodou CJ nepokusili o dive, protože žabák výborně clearuje vizi a Downet čeká, až mu tady žabák udělá prostor. Přichází Jackiesek i Dao. 4v4 podvěží není úplně nejvíc příjemná, tady to žabák zkusí. Mu nedostane dost poškození, i ne, můžou jít dovnitř. Přichází teleport a Downet se musel trošku, nechci říkat obětovat, ale dejme tomu. A tady už zapíná Emperor svou ultimátku, Pettis to přehnal, hned potom, co to přehnal i Jackiesek, Pettis padá dolů, Tykus je na polovině, Steelshot už nemá ultimátku, ale Emperor to tady řeže, tady je imunet, ale shutdown, získává Dao, tohle co Inae zvládli, tak ubránit, a to celou dobu jenom ve čtyřech, a Viserion si bude brát pláty na topu, bude tam v klidu farmit, velká chyba, a máš moc hladový. Tady byli tým CGA a odevzdávají hned několik shutdownů právě pro tým CGA. To nebylo vůbec dobře připravený, tam jakmile Dao byl se svou botlinkou a tam se CGA strašně rozdělali. Bacha, ještě Munet, velmi dobrý kvěčko na Tykuse, ale ten se dostává pomocí svýho očka do bezpečí. Žabák potká Jackieska, ale žabák je docela tanky, nemá ready svůj feast. On to použil na to redko, aby to stealnul. Takže teď jeho ultimátka tady není, žabák se ještě pouští do dalšího kempu, je tu i Dao, ale jo, žabák si tam pošle emote, vysměje se svým oponentům, trošku nabije a má pořád flash, on ví, že se tohle z toho dostane a nedej bože, aby to ještě neotočil, dodá, tady je Emperor a Jackiesek, padá dolů, výborný bait, tady přichází od žabáka, Emperor prostě věděl, kde je jeho teammate, který potřebuje jeho pomoc. A jestli jste někdo pochybovali o tom, co to má být zač, ten Cho'Gath pick a proč hraje ten žabák Cho'Gath v jungli, tak si myslím, že to teďka všem ukázal, proč je tenhle šampion v jeho rukou bávaný. 2-0-5, všude lítá po mapě s tím Predátorem, tenhle pick prostě funguje a nikdo
To nikdo to nemůže nějak vyvrátit. Vemperor, co ještě máme midlane, věž, další bonusový gold, 6000 gold lead ve 14. minutě. Není problém, si myslím, s kompozicí, další která věž vlastně scaluje líp. Jakoby DAO, Jackie, Sektikus mají všichni picky, který musí na snowballit. A když se podívám na ten scaling, co je na straně CGA a ta hromada poškození, co budou mít. Důležitý itemy pro ně jsou dokončený, jo, Jackie, Sektikus mají svůj Blade of the Ruined King. Ale pořád. Bocha, žabák, ještě tady bude chvilku tikat, ale vlastně já jsem zapomněl, Vesedon nemá žádný damage, on má level 9, on je na tom hůř než enemy jungler, no a žabák je přesnej, jak to říct, ideální hráč, na který můžeš ukázat, co to znamená comfort pick v takovémhle měřítku, hlavně na takovéhle úrovni, protože je tam pro něho protobel, tam pro něho AP jungle item ještě k tomu. Tudíž toho poškození očogáta je fakt hodně a díky ultimáce je strašně tanky, prostě co budou chtít jiné dělat? Odpověď je, začnou asi Drakea, číslo 2 pro ně, takže CGA obětujou první dva draky. Emperor mezi tím zabije Viserion na topu asi. To už jo, Viserion už nemá svůj, tak má ještě půl, ale Emperor si za ním flashne, to stačit nebude, protože to Viserion stihl vyflashovat, dobrá práce od něj. I když teda Emperor prostě zatlačí tu vlnu, veme tý rydničku na top lane, tady padne Herald pro Dauneda a až teď vlastně CGA můžou začít kontestit draky a od teď oni už budou silnější a ty první dva draci, whatever, jim to může být úplně jedno, oni mají takovej lead, že teďka už ty čtyři draky prostě ani pouštět nemusí, jo. A mají 90% šanci, že to prostě vemou. A těch 10 by mohl být steal, beru zpátky, je tam Cho'Gath s Feastem a se Smitem, takže je tam 100% šance, že si teďka, když to dobře setupnou, neudělají velkou chybu, tak prostě o žádného draka přijít nemůžou. Přesně tak, další objektiv padá na top lane pro CGA. Romano Goldu, co jsou oni napřed. A jo, oni nemusí ani tu hru vyhrát nějak skrze soulu, takže po tom, co draci vlastně dostali ty změny, tak ti jednotliví draci jsou docela irrelevantní, takže nejde to fakt moc poznat jako třeba předtím, že jo, když tým vzal tři infernály, tak to bylo kolikrát preven, ale 24% teďka všichni ti draci, jo, bylo to 24%, a teďka všichni ti draci dávají tak míň, jo, to, že mají jiná Clouda, mají trošku rychlej účka, to, že mají Mountaina, mají navíc nějaký Armor Magic Resist, je úplně jedno, protože je tady neskutečně silný žabák s dvou itemovým Cho'Gathem. Je tady silný Emperor a skalující Kai'Sa, která brzo se dostane na své dva itemy, zatímco Lucian early game pick, ten se moc nedostal ke slovu, 0-1-3, 30 CS pozadu, to stejný na midlane, Jackie Sek má, Botrek, ale to je Renekton'y pick, se kterým ty musíš vyhrát linku, abys měl nějaký dostatečný vliv na hru, protože jakmile Jackie Sek přijde do fightu, tak dostane jeden silence od žabáka a umře v tom silence. Jednu ultimátku od žabáka tady se dá pouští do svého soupeře, ví, že je tady Jackie Sek, ale tam je Downet. A Cho'Gath má dobrou synergii za své, má tam docela velký AOE knockup, který samozřejmě Downet hodně ocení. Teď tu, predátor, no, predátor je zapnut a nakonec Jackie Sek odejde do bezpečí. Downet má Heralda na sobě. Tady dvojice hráčů CGA jsou dost vytažení, na to bych dával bachy, ale Munet tady dělá vizi a vlastně spatří, nespatří. Munet nebude odchycený, Munet použije krásně reakce. Své Ečko. Fakt výborná reakce přichází od Muneta. Munet. Juda, Pajka. Ida, a je to tady. A je to tady s Feastem, žabák, protože se bere další staky. A ještě k tomu, ono má 6 staků na kempy, nebo na miniony. A potom ty bonusový staky musíš už brát jenom z těch šampionů. Ale to žabákovi vůbec nevadí, protože on tady pro ten kill dojde. Sežere si a podívej se, jaký žabák tanky jenom s protobeltem. To je strašně moc životů pro něj. Nesu je ve třech, takže tu botlane zvládnou bránit. Žabák neustále hledá kolečko na enemy. A to plane, to bude Emperor, který bude neustále samozřejmě tlačit proti Viserionovi. Dva levely napřed. Je tam healing redukce, Viserion ten bude potřebovat ještě tak item, aby mohl něco jasit, ale další odchyt. A Petis musí flashovat do bezpečí, jeden flash je dole, ale tady to DAO rozjíždí dopředu. Steelshot používá se účko, používá flash i exhaust, aby nepadl, ale shutdown pro sebe sebere Tykus. Tady je DAO, ne, ten má na sobě exhaust, double kill pro Tykuse, tohle z toho žabák nedokáže otočit, on nemá úplně moc range, tady je Munet, ten netrefuje. Své kombo, protože mu z toho Tykus chtěl vyflashovat, ale tady je ta ultimátka, která zajistí jeden z killů, ale Emperor
je neskutečně silný. Ten tady celou dobu nebyl. A teď to budou další killy, který CGA dokážou tradenout zpátky. I když teda dvě jejich kerička trochu pochybily. A hned je to stejně ve prospěch CGA. 3-2. A to ti je, že budeš dvě kerička, když na straně CGA je 5 keriček, imunet samozřejmě na Pike supportu, má dokončený Umbral Glaive, má hromadu poškození k dispozici, zvlášť když má svoje účko. Jo, tohle byl solidní, tam byla výborná Parallel Convergence od Dark, která díky tomu zvládla na ještě ten fight jakž takž uhrát a sebrat si ty dva killy, ale pořád je to velký špatný pro jiné. 10 000 goldů, hrál teďka puštěný na top lane, ten další drak už padne pro CGA, ale ten drak bude teďka irrelevantní, protože ta hra nejspíš skončí předtím, než padne třeba ten další drak, protože v tu chvíli CGA přichází tam ty power spiky, žabák, needle sedlář, čerotka, tak podívej se, jak jsou ahead, podívej se na Emperora. Navíc. Emperor, celý tam to je. 4 000 za 20 minut hry, co se to děje? To se zvrtlo. Co se to děje? Emperor je neskutečně silný. Prostě Emperor zřeže tři hráče úplně sám se svým Aatroxem. Tady je úplně jedno, kdo přijde Viserionovi pomoct. Tady není nikdo, kdo by mu mohl pomoct. Dobrý raid boss. A ještě, aby to nebylo málo, tak Moonet s tím svým účkem bude ještě dávat svým týmu bonus goldy, že jo? Takže ještě víc goldů pro CJ. Emperor vede další běž a tohle by měla být jenom taková formalitka, to CJ, draka se vemou, to je fajn, tady zkusí stealnout, ale musí vyhodit ven. To je sympatický, oni vedli na 2-0 na Drakey, takže aspoň něco by se mohl zavedit. Výborný pool, přichází od Muneta, ještě ultimátka tak netrefuje dál, tady už byl steal shot, který tenhle kill pojistí. Naštěstí Jackisek traduje jeden z killů pro svůj tým a ještě tady přichází štít z Guardianu od Broma. Jackisek žil strašně dlouho pro to, aby Tekus mohl vzít kill. A teď dělají CJ pár chyb, opět odevzdávají několik goldů a hlavně fightí bez svých dvou nejsilnějších členů, a to je žabák s Emperorem. Tohle je sice velmi malá chyba a nejspíš to zápas neovlivní, ale je to pořád chyba, kterou nechceš dělat v téhle situaci ve hře. Když máš tak obrovskou víru, tak chceš odehrát tu čistou hru, nechceš dělat takovýhle zbytečnosti, a i přesto, že ten odkryt od Mleta byl dobrý, tak jo, CJ tam nebyli pohromadě a byl to žabák, který většinou začínal většinu těch situací úspěšně asi očogát, a ten teďka zkouší odchytit Tykuse, kulečko dominovaná od Muneta, ale tady je Tykus bezpečí, ale CJ tam pořád těch 10 000 goldů, ale pokud oni hlavně v téhle hře je ještě nebude moc bolet nějaká ta chyba, ale to jsou takové ty věci, kterým se chceš vyvorat, protože v tu chvíli, kdyby CJ třeba vedlo jenom o 4 000 a teďka kdyby udělali jednu takovou chybu, tak by najednou třeba vzali na Shora a ta hra jim utekla, tak to jsou ty chvíle, kdy ty chyby fakt budou hodně bolet a ideálně si to chceš natrénovat třeba v téhle hře, prostě uzavřít tu hru čistě, i když oni si ty chyby můžou dovolit dělat, tak pořád je to pro ně super příležitost na to se naučit, aby ty chyby neudělali, aby tu hru prostě dohrál čistě. Dal tady, no. Najde downe, to není moc fajn. Spíš kdo koho najde, to je lepší otázka, já bych spíš řekl, že tak trošku narazil na Downeda, ne že ho našel, protože když většinou to někoho spíš najdeš, tak ho hledáš, a Dao rozhodně Downeda nehledal. Pokud někoho hledal, tak to byla možná Varda nebo volnej Scuttle Crab, tady už žabák začíná. Brna Nashora úplně bez kontestu, úplně zadarmo. Tohle je jednodušší než, já nevím, to je strašně jednoduchý a je to úžasný příklad tomu. O to jednodušší je vzít tohohle barona. Každý si může vymyslet, co chce. A jo, CJ tady kontrolují celý zápas. A prostě proti tomu Feastu a Smiteu nic neuděláš. Proti týmu C 12 000 ahead ve 23. minutě taky nic nemůžeš dělat. A Downe tady surfuje dopředu. Ten už to může tak jako trošku hrát pro srandu. Dao tady chce najít flank. Dostane jeden stun. Musí zapínat ultimátku, Petis tady chudák, trošku doplatí, výborný knock-up na dva hráče a steel shot. Jde skákat do backline. No a Viserion je ten, co tady bude nakonec ponechán celým svým týmem. Teď už jsou tady pingy na inhibitor. Ta waveka není moc velká pro CGA, takže tady pokus o finish by ještě neměl. No. Vlna není, ta je docela vlna daleko, není. To teďka prokází kolem daleko, ale můžu i na top lane, tam je vlna trošku blíž. A pomalu pušovat tady CJ, nemusí nic uspěchat. Na žabáku v build. Klobouček tam přijde. Jackisek tady rozbíhá s Predátorem dopředu, ale teda s Botrkem dopředu.
Nakonec stun na Downeda. Downed by mohl padnout, ale Shutdown prodá, ale Downed není klíčovým hráčem svého týmu. Dva kily na trade od CGA. No teď už bych se bál, že CGA klidně můžou jít možná midem a Downedovi je úplně jedno, co dělá tuhle sturu. On ví, že stejně vyhraje, takže proč si tady trošku neskusit najít do pěti hráčů. Tohle není mrtvej DAO, DAO stíhá zmáčknout Erko a Shutdown pro sebe bere Tykus a Tykus bude hodně silný, ten toho pobral fakt hodně, další Shutdown padá pro Tykuse, Žabák je tady teď úplně bez many, Viserion ještě chase Muneta, to by se mu mohlo povíst a je to tak, teď je to mrtvej i Munet. No a Tykus 5-2-4, řekl bych, že minimálně 4 kily z těch 5 byly Shutdown a Tykus taky musí mít ve své kapsičce docela solidní porci goldu. CGA můžou být fakt rádi, že vedou tak moc, protože kdyby tohle byla jiná hra, tohle jsou jo. Jako hodně hloupý chyby, to už bylo snad po třetí, co s tím obrovskou výhodou výjdou z té potečky, výjdou z toho teamfightu, a nevím, jestli bych to měl úplně nazývat teamfight, to je spíš takový pseudo teamfight, Jabák, Leda, Jackieska, ten dobrý farsight, možná spolu životu, jo, že není tam žádný Magic Chris, je tam jenom trošku životu z Black Cleaveru znovu. Ten fight, nebo spíš trošku přehná agrese od CGA, tady byl mrtvý Downed, na druhé straně tohle byla 3v4, ale Slingshot se pouští strašně daleko, dopředu dostává tu redity, umírá hnedka, Žabák, ten je bez many, ten neudělá v tom fightu nic, když nemá k dispozici svoje spely a Viserion dobře neflashoval, pozbírá tyhle killy, Žabák ještě musí flashovat a CGA měli by co nejdřív se trošku zpamatovat a říct si, hele, OK, trošku jsme to jako pokazili, ale teďka koupíme, mají s furcou mu fakt hodně napřed. Teďka to jenom trošku sklidnit a už tu hru doklepat, protože tuhle hru úplně nechceš prohrát, když jsi CGA. Já doufám, že dostaneme ještě vteřinku času. Rád bych se s tebou pobavil o jedné věci a to je hráčská mentalita ve chvíli, co vyhráváš. Myslíš, že třeba, jo, ty jsi dobře zmínil, že tohle se ti nemůže stát v jiné situaci, v jiné hře, ale kolik je podle tebe zapříčiněno tím gold leadem a tím, co CGA už vybudovali? Dost, já si myslím, že dost. Podle mě taky. Když ty už si říkáš, no, jsem silný, tady ještě nezabiju, 1v2, 1v3 pohoda, tak ať už jako jo, ti profi hráči, kteří už jsou fakt na vysoké úrovni, tak jsou zvyklí na tyhle situace, kdy získají ten lead, takže pořád, že tu hru nepřestanou dělat nějaký prostě kraviny, že se pouští do 1v3, jak hrajou pořád kalkulovaně, tu situaci se berou správně, už tu hru v klidu ukončí, tak jak by to mělo vypadat, no ale CGA ti si řeknou, hele, 1v2, já jsem silný, já tam půjdu, anebo třeba jo, já bych skočil po tu věž, si tam seberu ten kill, no ale najednou, jinak ty chybky umí docela dobře trestat v téhle hře, mají pořád to ovládat, což může být reálný riziko s tím, jestli by se nabere nějaký tam ještě mu to bude dost dlouho trvat a hlavně CGA by musel těch chyb udělat víc, ale myslím si, že z velké části je to právě zapříčiněný tím, že ten lead je tak obrovský sebevědomí, a proto tím, hráči CGA už tak chodí do situací, do kterých by třeba normálně nešli, anebo kdyby teďka byl even, tak si ten play třeba nastaví, všechno se to promyslí, že jo, ale když už si řeknou, hele, 10 000 goldů, no, jdem na jednu linku, to už je jedno, něco uděláme, vyhráme fight, no ale ono se to může zvrtnout, když to nesetupneš, když to nenastavíš úplně ideálně. Jak moc je to podle tebe velká chyba? Od 1 z 10. Tady tohle to přehraný sebevědomí, když vyhráváš. Jenom od 1 z 10, 10 je nejvíc a musíš rychle, protože tady už čuchám další play. Za mě je dost velká chyba, asi tak, já bych tomu dal tak 6 nebo 7, pro mě je to dost klíčový, když už vyhráváš. Tak, 7. To je blbý, jako když seš. Ty když vyhráváš hry, tak si vždycky do toho vedení dostaneš, aha, že jo? A pracovat teda dobře s tím vedením a nestrácet to soustředění je dost klíčový, protože dobře ten gold lead vždycky nebude tak obrovský, ale když se to stane, tak ty bys to měl pojistit a proto by se ti nemělo dít tady tohle. A mě se aspoň chápu, když to stane třeba jednou pro ten tým, tak si řeknu, hele, dobrý, jeden prostě failík, pak to bude v pohodě a CJ se to už stalo 3x, to je takový jakože, hele, už byste to mohli trošku sklidnit a ukončit tu hru, protože jiné sebrali pár shutdownů, nabírají nějaký itemy a čím víc zároveň ten gold je sice velký, ale čím později jdeme ve hře, tak tím méně významný je ten nesvícivý gold, protože tím stranu, víc itemů tam je. Aha. A když třeba CJ měli 3 itemy a jiné 2, nebo třeba CJ měli 2 a jiné 1, tak to je větší rozdíl, než když mají CJ 3 itemy a jiné 2. Takže je to o něco lepší teď pro jiná, ale pořád CGA vemou free na Shora, že jo, to už jsme tady jednou měli, to je takový repete, ale ta hra měla už skončit 5 minut zpátky, kdy CGA brali to prvního na Shora. Na druhou stranu, oni
mají, dávají outscale, stejně CGI. Byl by to větší průšvih, kdyby hráli proti hodně scalující kompozici. Tam už by to bylo těch 7, 8 z 10, tady si pořád myslím, že je to třeba tak 5, protože hraješ do Lushna a Renektona, který nedostali ten snowball, i když teda ty kusy na tom teď fakt dobře, jo? Ale prostě ten Renekton na tom není úplně nejlíp, že ho dáváš outscale overall. A stejně byste chyby neměli dělat, to bych řekl, že jedno, jestli máš lepší scaling nebo ne, ty chyby by prostě neměly přicházet. A měli by se to hráči CJ hlídat, to je spíš takový jejich, jako, že si můžou oddechnout, jakože uf, sice děláme chyby, ale pořád líp scalujeme. Autopilot, se, no, tady ale Dao nachází steelshot a steelshot kajtuje dozadu, zapíná svoji ultimátku, to stejný Dao, tady už je, ale zbytek hráčů, žabák sežere. První target, Tykus tradene, jeden za jednoho, Marksman, CGA je dole, ale tam pořád Emperor a Žabák, to jsou ty dva nejsilnější hráči. Ti teď jdou směrem do báze, Viserion tady flashuje se svým účkem, chce najít spoustu poškození, teď otázka, kolik toho ten Vladimír vlastně může dát. Zapíná své stopbočky, Tykus pořád žije, Tykus je na full, ale další dva hráči z jeho týmu jsou mrtví. Tykus úplně neví, co má dělat, protože nemůže dělat vůbec nic a tohle je ten obrovský gold lead, který CGA nakonec dokážou dotáhnout až do samotného konce. No a dámy a pánové, dnešní hrací den je u konce a CGA si spraví trošku chuť na svých oponentech, ale po dnešku máme v jednom jasno. Tyhle týmy jsou hodně vyrovnaný, tyhle týmy se můžou porážet navzájem jak chtějí a pár malých chyb tady může znamenat vítězství v celé sérii. A to nejdůležitější, ty body budou hodně close. A ty místa v playoffs, ať už přímo do semifinále, nebo jenom čistě o to samotný playoffs, abys nebyl v těch posledních dvou, kteří nepostupují a nemají ani šanci se obhájit v BO5, tak to bude tak strašně blízko sebe, to bude jedna nebo dvě hry a prostě ty malé chyby, které ti třeba pokazí jednu hru, nebo jedno takový to, pojďme si užít hru, nebudeme třeba tryhardit, tak ti nakonec může stát prostě jedno cenné místo a potom třeba i ten postup. Hraje se každý bot, je tady důležitý a CGA nakonec sice o pár minut asi později, než my jsme rádi viděli, jako tu dobrý dokončení hry, když máš tak obrovský lít, ale tak zvládli, přišlo tam pár chybek, ale asi něco, nad čím nemusí se úplně trápit, myslím si, že je to něco, co oni by jednoduše, není to věc, že by zahráli špatně, spíš, že příště, když půjdou do hry a budou mít takovou výhodu, tak si řeknou, hele, pamatujete si, jak jsme hráli proti INE, tak teďka už to neuděláme, teďka si ty plány nastavíme líp. A je to taková věc, která se dá, podle mě, je to jedna z věcí, která je jednodušší na spravení. Není to takový, že by prostě CG hráli špatně a nevěděli, co dělat, že by nevěděli, jak tu hru, oni věděli moc dobře, jenom prostě si řekli takový trošku koleháro, že jo, trošku ten autopilot, jak říkáš, ale to je něco, co určitě CG si myslím, že by do další ročně spraví. A INE, u nich ty výkony trošku klesly, aspoň teda z téhle hry. Ten Snowball, Lucian Braum, Renekton na midlane, to je něco, díky zka jsme mohli vědět hodně Assassiny, ale na tom Renektonovi úplně asi to dobře nefungovalo, ta týmová spolupráce, jiná je to tu hru moc neklapalo a Žabák hrál výborně. Ten to rozgenkoval, prostě ona je taky otázka, jak by to třeba vypadalo, kdyby Dao měl tolik prostoru, jako měl Žabák. A Žabák prostě bez srandy vyhrál celou early game úplně sám. On na cooldown Predatoru, ale fakt prostě na cooldown, to doběhlo za těch, já nevím, kolik to má, necelá minuta, tak to točil, ale pořád a pořád, i když ho neměl, tak byl na nějaký lince a pořád genkoval, na to se hodně těžko hledá odpověď, hlavně když je to jeho komfort, který zná úplně přesně na 300% na všechny ty limity a ví přesně, jak ten Predator využívá, tak potom zmáčknu proto byl, tak nakombinovat spely, jaký má mít puffing, co si ten champion může dovolit, jaký matchupy může iniciovat, to zase, je to taky výborná 2v2, takže jo, za mě Žabák je rozhodně MVP a strůjce toho obrovského úspěchu. Na druhou stranu mohli jsme dneska vidět i jednu Žabákovu neúplně povedenou hru na té Sejuani. Potom už třeba CGA trošku strugglou, takže jo, z dnešku si můžou odníst to 1-1, ale do toho super víku. Pořád musí jít naplno, pořád budou muset fixnout ze dne na den tyhle chybičky, který přichází. A i když je to teda hodně malá chyba, to ukončování zápasu, tak proti nějakému hodně scalujícímu a třeba o něco silnějšímu týmu by to mohlo stát hru. Jak jsme říkali, ty hry tady nejsou zadarmo. A společně se Žabákem asi bych to viděl na MVP pro Emperora. Určitě, ten Aatrox byl taky totální řežba, tam padlo 3 solo killy asi. Jo, nějak tak, a pak ještě jim tam rozil to 1v2. A pak asi z botlinky buď Munet. Asi Munet za mě. Munet, za mě taky. Tak jo, vyhlasujte na
LOL eSport CZSK skupině vlastně o tom, kdo bude vaše MVP, jestli Munet, Žabák nebo Emperor. A vy tady ještě dostanete takovou menší odměnu, dostanete záznam z té první hry, která nám trošku spadla a my jsme ji neměli možnost komentovat. Ta teda bude bez komentáře, přece jenom naše hlasivky už jsou taky takový haha. Takže my se na vás budeme těšit, hádejte kdy. Samozřejmě zítra, protože tady máme super week, takže za mě asi dobrou noc. To my uděláme. Děláme společný srdíčko. Tak jo, ještě ti přidám slovo, aby ses mohl rozloučit, takže ještě jednou za mě dobrou noc a já dávám slovo Tomovi. Díky sledování našich zápasů, doufám, že jste to s náma užili a že jste si užili jak náš komentář, tak i komentář Kuby, který tady byl dneska nově s náma, tady taky bude zítra, určitě si odkomentuje pár her, takže už tady máme posilu, budeme se moc trošku jít střídat, což je pro nás určitě super, protože těch 8 her v kuse 16 za 2 dny. Takže bychom si nějak jako stěžovali, ale je příjemný mít tu pauzu a prostě chvilku ten oddech, takže i pro vás to bude takový zajímavější, abyste tady pořád neměli nás na tu druhou ligu, ale trošku nějaká ta nová krev, nějaký ten nový hlas, takže doufám, že Kuba samozřejmě ještě má co odkástit, nemá to odkástit tak jako my, takže doufám, že k němu budete shovívaví, on se určitě chce zlepšit a chce na sobě makat a to je to hlavní, to my tady rádi vidíme a doufám, že tam nepojedete nějaký flame na Kubu v chatu, to bych nerad viděl, že budete banovali. Podporovat. Ban za banem, jeden flame na Kubu, jeden ban pro vás. Benhammer je ready a díky, my už se na vás těšíme na dalších 8 zápasů druhé ligy, co nás tady zítra čekají a krásně to je zpět, dobrou noc a vidíme se zítra.